441. vysílání Sluštěcké radnice je připraveno. Jsme rádi, že se díváte. Prvními záběry nahlédneme do neděle 16. listopadu, kdy jsme oslavili svátek svatého Otmara, patrona našeho města. Při této příležitosti proběhla poutní mše v kostele zasvěceném tomuto svědci. Na bohoslužbě se sešli věřící nejen z Hoštky, ale i z celé farnosti, odkud dorazili autobusem. Na závěr nechybilo pro všechny poutníky ani malé občerstvení. Jedna zajímavost legendy o Otmarovi praví, že vlastnil butylku s vínem, z které rozléval poutníkům a které vína neubývalo. Další slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky, panu Milanu Konfrštovi. Vážené dámy, vážení pánové, vážení spoluobčané, v pondělí 1. prosince jsem byl uvolněn do funkce starosty a je to jeden z mých nejvýznamnějších kroků v životě, protože 38 let a 5 měsíců jsem pracoval v Mondy. Od toho dne již pracuji naplno na radnici města Hoštky. Stejně tak začal pracovat i místostarosta pan magister Radovan Rieger, který bude spoluobčanům k dispozici každé pondělí a středu od 14 do 17 hodin zde na radnici. Také začala pracovat rada města a byly ustanoveny dvě komise. První komise je kulturní a sociální pod vedením paní Ireny Nádvorníkové a druhá komise je bytová komise, kterou vede paní Jiřina Bláhová. Dnes jsme zhruba v polovině adventního času. Je to čas, který se vyznačuje očekáváním, hlavně u těch mladších, u dětí a schonem a pečením cukroví u těch starších, u těch našich manželek, maminek a zkrátka u té ženské poloviny. Já bych vám chtěl tímto popřát, aby ten předvánoční schon byl ne tak hektický, jak ho známe, ale abyste si ho více užívali a aby pro vás byl takovou tou přípravou na ten krásný čas vánoční. Tímto bych vám chtěl popřát hodně štěstí, zdraví, spokojenosti, dětem hodně dárků, každému něco pod stromeček, něco, co si vysnil a ať si to užijete, ať si odpočinete, protože ty svátky vánoční by o tom měly být. Nyní vás pozveme na slavnostní ocenění dárců krve, které proběhlo v pátek 28. listopadu v penzionu Oáza ve Štětí. Na této akci bylo předáno ocenění dvěma hošteckým dárcům, a to panu Zbyňku Sejkorovi za 20 odběrů a panu Ludoviku Lasacovi za 40 odběrů krve. Dovolte mě, abych vás jménem oblastního spolku Českého červeného kříže v Litoměřicích a města Štětí přivítala na malé slavnosti u příležitosti předání bezpříspěvkovým dárcům krve medaile doktora Jana Jánského. Vítá mezi námi starostu města Štětí Tomáše Ryšánka. Dobrý den. A místostarostu města Hoštky pana Rígla. Dobrý den. Teď bych požádala pana Ryšánka o pár slov. Tak já budu stručný jako vždycky. Já vám děkuji za to, že jste přišli a ještě více vám děkuji za to, co děláte, že darujete krev, protože je to prostě věc, která v dnešní době určitě zasluhuje ocenění a zasluhuje poděkování a úctu. Vy takto vlastně anonymně pomáháte lidem, kteří potřebují to nejcennější, kteří jsou v úzkých a potřebují pomoc a myslím, že řada z vás už tímto způsobem zachránila několik životů, i když třeba o tom nevíte. Takže já se rád a je mi ctí, že mohu těm nejlepším z vás zde předat toto ocenění.
požádám. Já se připojím k panu starostovi. Dovolte mi, vážení přítomní, abych vám poděkoval jménem města Hoška za vaši obětavost, které si osobně velice vážím a která, jak již bylo řečeno, pomáhá zachraňovat každý rok mnoho lidských životů. Děkuji. Poprosila bych pana Zbyňka Sejkoru. Mandárek od města. Pamětní list. Děkujeme. Děkujeme a první zdraví vám přeju. Děkuji. Teď předáme zlatou medaili doktora Jánského za 40 bezpříspěvkových odběrů krve a poprosila bych pana Ludovica Lasace. Děkujeme moc a přeju vám pevný zdraví. Děkujeme. Prosím. Máme dva dárce, kteří již darovali krev 80krát a obdrží zlatý kříž 3. třídy. Poprosila bych pana Zdeňka Slezáka. Gratulujeme, děkujeme a pevný zdraví vám přeju. Do ruky. Tak, máte jeden dárek. A druhým dárcem, který obdrží zlatý kříž 3. třídy, bude pan Jiří Krulik. Děkuji. Takže pane Krulik, taky gratulujeme, děkujeme a pevný zdraví vám přeju. Prosím. Děkuji. Na závěr bych vám chtěla všem popřát, protože se nám blíží Vánoce, tak bych vám chtěla popřát, ať jsou veselé, šťastné a do toho nového roku hlavně hodně zdraví a budu ráda zase, když se s vámi se všemi po novém roce setkám v Ústí na transfuzní stanici. Ještě jednou děkuji moc. Nyní pro vás máme blok pozvánek. Čtvrtou adventní neděli 21. prosince vás pozveme do kostela svatého Otmara na malý koncert komorní hudby v podání houslí a varhan. Společně zapálíme čtvrtou adventní svíci a naladíme se do nadcházících vánočních svátků. Čas a podrobnosti ještě upřesníme. Na druhý svátek vánoční v pátek 26. prosince vás od 15 hodin všechny zveme do kostela svatého Otmara, kde bude vystaven betlém a kde si společně zaspíváme koledy. Zveme všechny, ale hlavně naše děti. Město Hoštka vyhlašuje výtvarnou a literární soutěž pro děti na téma Hoštecký prapor. O Silvestra před 15 lety byl poprvé v historii vyvěšen prapor Hoštky. Vyhlašujeme proto k tomuto výročí soutěž pro děti všech věkových kategorií. Vyrobte či nakreslete obrázek s touto tématikou, či napište na toto téma článek, povídku nebo básničku. Veškerá dílka odevzdejte prosím u paní Jiřiny Bláhové ve družině školy. A nebo na městském úřadu v průběhu měsíce prosince. Nejpozději do 16. ledna 2015. K tomuto datu budou dílka vystavena, vyhodnocena a také odměněna. Další pozvání je do Litoměřic, kde stále probíhá mnoho kulturních akcí. V minulých dnech jsme mohli navštívit například koncert skupiny Divokej Bill. Kosa na kamen, kosa na kamen, narazí. Kosa na kamen, kosa na kamen.
zamrazí, kosa na kámen, kosa na kámen, víc je to výčený. Kosa na kámen, kosa na kámen, a víš tady, jak to čtavý. Jako kosa na kámen, jak víš tady, že si to máš poradený. Na akci v prosinci nás pozve ředitelka městských kulturních zařízení, paní Věra Kmoníčková. Dobrý den, já bych vás chtěla pozvat na naše prosincové akce, které pořádáme v Domě kultury v Litoměřicích. Jsou zaměřeny hlavně na Vánoce. 10.12. k nám přijede Petr Bende se svým bendem a s hosty, kterými budou Roman Horký a Alena Vacíková. 15.12. se můžete všichni přijít podívat na naše oblíbené Techtle Mechtle. A letošní sezonu končíme 19. prosince ve 20 hodin vánočním plesem. Krátce nahlédneme i na vystoupení Václava Neckáře, které proběhlo také v Litoměřickém kulturním domě. Co je nového za tu dobu, co jsme se neviděli, relativně krátkou? No, natočili jsme první vánoční CD. Mezi svými. Což je mezi svými. Mezi námi. A teda je k dostání už v obchodech? Od 1. listopadu už je, myslím. A kolik je tam skladeb, nebo je tam nějaká novinka, nějaký překvapení? Všechno jsou novinky. Je to 12 novinek. 13 autorů. Od 13 autorů, správně. A je tam jeden duet. S Martou Povyšovou. No. Tak to je krásný. No a jinak je to vánoční, sváteční, jaká ještě deska? Krásná. Taková ne k tanci, to v žádném případě, spíš k zamyšlení a ke vzpomínání. Takový do duše. Takový na rozjímání a podobně. No. Deska mezi svými, já doufám, že i posluchači budou mezi svými o Vánocích a přejeme, aby se všichni sešli. My se taky doufám sejdeme s rodinami a přejeme vám vánoční pohodu, hodně štěstí, hodně zdraví. Ať se vám všechno daří. Přej si, co chceš, zlatý důl nebo ješ, sladkou sluní ráj, suchý dešť. Ben, tady máš, hostou máš, nebo máš, kudu své, jen Ben, se mnou jdeš. Zpívali jste se mnou? Jako ten krásný duet jsme zpívali s Helenou v divadle Rokoko v roce 1966. To jste ještě nebyli na světě. Co? No, určitě.
Na závěr dnešního vysílání se přeneseme do pondělka 1. prosince, kdy na náměstí v Hošce proběhlo od 18 hodin slavnostní rozsvícení vánočního stromku. Všechny přítomné přivítala předsedkyně sociální a kulturní komise paní Irena Nádvorníková. Já vám všem popřeju krásný adventní večer dneska 1. prosince. Bohužel počasí nám moc nepřeje, ale než předám slovo panu starostovi, panu Konfrštovi, tak vám řeknu, co vás dneska čeká. Teďka se nám představilo houslové duo z Roudnice nad Labem. Poté teda promluví starosta města pan Milan Konfršt. Potom dáme slovo našim dětem, které pro nás připravili s paníma učitelkama krásné pásmo básniček a koled. S tím, že potom všichni společně odpočítáváme rozsvícení stromu, zapalovat nebudeme nic v skutku. Tak prosím vás, potom neodcházejte, houslové duo má připraveno zase několik koled, můžeme tady postát, případně si s nima nějaké koledy zaspívat a trošičku si ten advent, i když v takovém špatném počasí, užít. Takže teďka předávám slovo starostovi města panu Milanu Konfrštovi. Ale tak, jak bylo řečeno, včera byla první adventní neděle. Advent znamená dobu radostného očekávání příchodu spasitele a je to období rozjímání, období milodarů a těchto záležitostí. Ale my ho známe spíš jako celé období schonu, schánění vánočních dárků, pečení, úklidu a tak dále. Ale mělo by to být období klidu a rozjímání před Vánocemi. Hajdom, ještě pospěšte, Ježíška tam najdete. Hajdom, tydlidom. Uvinutých klenčičkách. Hajdom, tydlidom. Hajdom, tydlidom. No super. Tak, paráda. Čekáme na Vánoce, až mi budou vedle, na náměstí stojí jedle. Jo, tak. To úžasný. Yeah!
my, tvůrci kabelové televize, vám chceme popřát krásné prožití adventních dnů plných klidu a pohody.